Takže vítejte u našeho dalšího videa. Musel jsem to teda dobojovat, protože jsem šel ráno do školy. No a dnes bude scéna, první scéna týmu Magma. Určitě víte, byl tady tým Aqua, teď tady bude tým Magma. Tým Aqua bojuje za rozšíření vody a na zatopení některých oblastí, aby bylo víc místa pro vodní pokémony, a tým Magma právě že rozšiřuje zemi, aby bylo na kamenný nebo spíše zemní pokémony. Za chvíli mám dramaťák, takže tady ten díl bude kratší. Omlouvám se, ale upload, když jsem přišel ze školy, jak jsem tady měl vypnutý počítač, protože tady byl doma bratr. Takže zase se to nedouploadovalo do konce. Což mě dost naštvalo, tak jsem zavolal bráchovi, jak si to jako myslí, jak si to představuje, že mě tady vypíná stahování na YouTube. A on se mě za to omluvil a mě to bylo trochu jedno. No, nebylo mi to jedno. No tak, no super. Steelwing, Lombrero. Já si myslím, že Wingull se vyvíjí na 25, já si to hnedka zjistím. Teda, jo, Wingull se vyvíjí na Pelipera na 25, mám takový pocit, že jo. Další hacker. Numel. Máme rádi Numela. A tady, počkat, Magma. Tady měla být taková. Tak to teda jako ne, jako měnit příběh to ne. Já jsem si myslel, že tady budem akvaťáků a... Ale... ty pokémony nemáme rádi. No i když, mohli bychom se na něj vycvičit Wingulla. O, ještě jich bude hodně. Dáme mu akorát Super Potion. Miluju tady tu hru. Berry. Dobrý berry. Teda jednou v mých emeraldech jsem zasadil berry a ještě hraju to asi 14 hodin, pořádně nevyrostly, zalil jsem je všechno. Prostě mě nevyrostly. Nemáme rádi tady toho Pokémona, no máme, budeme ho chytat, ale jak asi vidíte, když se proti němu bojuje, je to šíleně silný Pokémon, jako Makuhita. No, ty nám máš dát Hidden Power, ne, Secret Power, nebo co to je. Tak, otevřeme dveře a tady je šílená bába, jak to teda říkám já. Koukejte na to, pořád léčí, dokud ní nedáte Bčko, jako no. Proto je to šílená bába. Jo, tady jsem vlastně nasazoval raspberry, no, přesně. Oranberry. Uí, kouzlo. Co dělá? Nicméně jdem ho napadnout. Jednoduchý Pokémon. Zkusíme porazit ještě jednoho. Ale tady už asi jiný trenér nebude. Rychle z písku. Nemám rádi poušť.
Na ní se taky podíváme, ale prostě ji nemáme rádi. A už z jednoho jediného hnusného důvodu si vezmeme jinýho Pokémona. Že jednou jsem tam šel a potkával jsem tam jenom Trapinče, nebo jak se to jmenuje. Trapinče. A ano, vyvíjí se na Wingu, já to věděl, že se vyvíjí na 25. A z ptáčka se nám vyvíjí dopisák. Pelipper. Protect. No konečně umí nějaký pořádný útok. Já věděl, že z něho jednou něco bude. Něco pořádného. Jako dopisák. A mám takový tušení, že se pořád vyvíjí na jiným levelu. Teďka mu budeme moc dát fly. A vypadá to, že nám Kultenta zaostává. To se vyvíjí. A my budeme se přejmenovat na Krultentu. Až se nám vyvine. Ne. Nemáme rádi Spindu. A proč to říkám? Protože na ní nenarazíme. 100% na Spindu nenarazíme. Možná v boji leda tak. No, tady ten zmetek, tohleto je to, o čem mluvím. Ten, co je tam nahoře, teď, ten, co byl předtím. Totiž, to byl takový hnusný Pokémon, který ho nemá skoro nikdo rád. A hodně mě štve. Jenom z toho, že ho nemá skoro nikdo rád. Ale no tak. Toffin. Tak jedeme na to, Pelipere, co říkáš? Watergun. Protect. Watergun. Pelipper dá úplně všechno. Numel versus Pelipper. Já bych si chtěl Pelippera prohlídnout líp. Jo, 2-2 jdete. No, to my nemáme dalšího Pokémona. Jedině Pelipper. Pelipper. Nikada. Tak slabý Pokémony. Nemáme rádi Ninjaska, protože ten každý kolo zrychluje svoji rychlost. A když on si ho pořád léčí, a tak to pořád zrychluje rychlost. Teda zvyšuje rychlost. A jednou se mně stalo, že hrál jsem teda na Gameboyi proti mému kamarádovi a on pořád zrychloval. Pořád. A dával jenom protekty. Všechno možný. Ano, a vítejte v tomto městě, který nevím, jak se jmenuje. A tím jenom proběhneme. A získáme dig. A ten je zapotřebí pro naše legendy. Abychom se k ním mohli dostat samozřejmě. No, dáme si tam ten dvojitý zápas. Jako poslední. Já to stopnu. Vyšmur. No a my končíme tento díl. A mějte se a snějte se. Nazdár. Jo, a koukejte se ještě na videa Defatichiho. Ta tichýho.